Takže čus lidi, dneska je to video z Robloxu z Rainbow Friends, je to s mojí kamarádkou a mojí Natalkou, teda mojí ségrou, ne Natalkou, ale ségrou. Tady aby. Co? Jo, aby. Jsi tady. Aby. No tak jdem. Tak jdem. Počkejte, já si potřebuji nožičku. Jo, tak pojď, dělej. Dělej. Jede. Pojď. No dobrý, jsme tady. Jdeme do krabice všichni. Mám vánoční. Já mám jenom kačenku. Ne, nechoď tam. Ty tady je. Že tam nesmíme jít. Tady je značka, ty jedna. Neumíš číst nebo co? Ne, neumím číst. No tak. Tak pojď sem do toho křoví. Už konečně, tak kdo bude? Kdo bude vepředu? Já chci být vepředu. Merve. Tady plačíš nebo co? Já tlačím ho. To jsem udělal pustou, jo? Skibidi Sigma boy. Hej, mně se to furt načítá nějak. To nevá. Ale vá, já chci hrát. Jdu do toho bouchat. Počkej. Ale mně se něco stalo. Jsem tam vůbec? Já jsem tady jenom sama. No konečně. U mě není. Ne, já jsem tady jenom sama. No, mně se to taky ukazuje, že jsi tam sama. Ale jinak jsme v týmce, víš, jenom jako na říkání, tam sama. Tancuj. Jako já na to. Tak dělej, dětku, nepovídej, dělej, já chci hrát už. Chci dokončit tady tu mapu pokakanou. Když ještě vyšší osabudíčko. Ne, nespívej to je takový... No jak tam máš Skibidi Sigma? Co má se furt s tím Sigmou? Ne, já říkám Skibidi Sigma. No ale mě už to taky štve to. No, Neříkejte to. Já to taky třeba nechci. No konečně. Ahoj kamarádi duhoví. Ahoj duhoví kamarádi. Ne, kamarádi vždyť jsou to Rainbow Friends a Friends jsou kamarádi. Duhoví kamarádi, ne? No, tak jdem. Jdeme. Já jsem první, jo, nepředbíhaj. Ale to má. Už mám 2. Už jsem tady zas. Už tady sbírám o 106. Help me. Mama, help me. Prosím. Tatínku, já se bojím tatínku. Tome, pojď tam. Ne, Tam, ale tam je kostka. ne, je to tady to. Jdu za trplem. Proč jste vy krabici? Já to jako mám celý, já jsem jenom já dokončit. Já to pomáhám. Já se bojím, Tak to že se- na mě vyskočí tady maminka. A na ty naprvé už znovu klízíme. Já jsem jezdit. Nebo že já si pracuju jedinej. Oh no, kdyby se někdo blíží. It's no very good, ale... Green. Green? Vidíte? Nevidí, protože já jsem na lanovce. No, to není lanovka, ale prostě nějaká atrakce, která mě vyhodí do vesmíru. A uvidím na celý park. Tak dobrý. Přijedu. A teď se podíváme na celý park. Hezký. Ale tak kolej. Ne, já bych šel pryč.
green. Já nevím, proč nejde, protože je to jiný. Jiný. Co? Cítí, že někdo ublíží No konečně už jde, že jo? Jo, Tome, tak tam půjdeš, jestli chceš. Tady jsou 2. No já jsem nebyl své, 5, který si já najdu. 5, To jde po mně? někdo se ke mně blíží. Co to je? Green? Hej, mě se nevšiml. On mě obešel. Kdo? Blue. A já jdu na další atrakci, protože já se nebudu hrát. Já se tady skrčím, by mě nikdo neviděl a budu jezdit. A ty to chci dohrát. No, chci. Tak je purple, Seber to. tady je žárovku. Žárovka. A kam jsme to mohli strčit? Tady se strč. Já jsem pěkně. Teda já se omlouvám. To ani nechci slyšet. Ale řekl jsem kus slova. Lindo, můžu si... Jedem. Tu s kovama, že si koupit nějakou tu, třeba to je ta hezká. Děkuji. Takže si koupím tady tu. Děkuji. A tam se tady tu. Já mám 3. Co? 3 Ohio. Ohio. No ty poběž, není tam nikdo. Jsme se ještě Bože, bože. Tamhle nabíječka, jdi do své postele. Sigma, boj, Sigma. Ukáž, co tam máš, ty tady pouštíš něco. Já na tohle nekoukám. Tamhle velikánský green. Kde je? Jo. Proč se sakra bojíte? Já jsem asi jediný, kdo tady bude pracovat. Pozor! No, já nevím, kde bych mohl koukat. No pojď. Já půjdu tady dolů. To vyzbírali všechno. Že mě nechytí. Dobře, já utíkám, já jsem se strašně lekl. No, já chci nepovídat ten bůle, to bylo Popo. Mě se rozsvítily. Všude. Mám jednu. No, to bylo dobrý. Co? Potřebuje 5. 3x3 je 23. Ne, 9. Ne, tak to ne. 5x1. Dáme 5. Takže potřebujeme 5. Kdy mě nechytil? On mě nechytil, právě slepý a hloupý. Potřebuješ brýle, bro, ne? Aby jsi viděl. Baka, nevím. A bůle. Za mnou? Je za mnou? Mám všechny. Ne, stojí tady ještě. Jsem ho teďka obešel. Neboj, já už mám všechny. Dobrý, dal jsi mi tam. Já nechci, mně se tady ty animace líbí. Ale já budu ukazovat. Tady má, jo.
Já už tady tancuju, já se tady raduju. Jo, já už to chci dokončit, sakra. Už je tady, jo. Táček. Koho? Smiling Creatures. Nikdo neumřel, jupi, jsme živí. A jsme rychlí. Pojďte hledat a nepovídejte. Já už mám dávno 3 noty. To je tam Blue. Jde po tobě, podle mě. Lindo! Linda R.E.P. Blue. Blue. Ne! Nechytil na ty. Tak proč brečíš, jako? No už jsme... Já nevím, kde je Linda. Hej, proč mě se spavnul tady? U lidí. Já taky. Já jsem se odpojil. To asi bude vše, ne? Ale já nemůžu už dál natáčet, víš? Takže... Čus lidi. Tady to je konec videa, takže čus. Čus.